Já totiž nejsem blázen. Hra Fyzikové vypráví příběh jednoho sanatoria, kde se nacházejí 3 blázni. Nechť jsme šílení. Já prostě vím, že nejste nemocný, cítím to. Omyl, já jsem blázen. Podívejte se na mě. Je čas se rozloučit. Ovšem, navždycky. Někdo je skutečný blázen, někdo je skutečný fyzik. Že máte zlost, že mě nemůžete zatknout. Já vás přeci nechci zatknout, Alberte. Friedrich Dürrenmatt dává takovou společenskou morální otázku. Vyhnu se tak alespoň požadavkům mocenské politiky. Ale taková rizika se někdy podstoupit musí. Jestli to naše bádání lidské, tak jestli to je správný, protože nám to dává obrovskou moc. Pokud by mé objevy padly do lidských rukou, výsledek je zničující. Jsme 3 fyzikové. Za koho se považují moji pacienti? O tom rozhoduji já. Teď se z toho ale blázince dostaneme jedině, když budeme jednat společně. A jestli my jako vědci máme vůbec jako právo takovou moc lidem dát. Zacházejí s elektřinou jako pasák s děvkou. Uvažují, jak ji využít. Což je, mám pocit, dost aktuální. Na základě mých poznatků byla sestrojena atomová bomba. Jenom ne ve prospěch lidstva. Vy jste se zbláznila. Dozor nad pacienty je nedostatečný. To ale není moje starost, Fosy. 2 vraždy? Ale inspektore. Táhni odtud ven! Můžete se těšit na velmi příjemnou groteskní tragikomedii.